4 hodiny odpoledne a já vyrážím s Minier Glittertinden, což je druhá nejvyšší hora Norska. Byla první, jenomže tam trošku roztal ledovec. A teďka je první nejvyšší horou Galhöpingen. No, mám v plánu přenocovat venku. Půjdu polovinu dneska, polovinu trasy. Čekáme asi jenom 500 metrů stoupání a 5 km. Tak jo, tady za mnou si postavím tábořiště, stan. Mám tak ještě hodinku, než zaleze sluníčko, pak ještě bude šero, ale začíná přitahovat trošku foukat a ochlazuje se. Takže se nebudu moc zdržovat a frčím na to. Večer má být kolem minus 14, což ve stanu a ve spacáku si myslím, že bude úplná hračka. Tak jo, to hlavní mám, jsem převlečený v suchem, ještě hodím ty termolegíny, ale nohy ty mi prochladnou až jako později, zatím jsem v pohodě, ale udělám to co nejdřív. Hlavně mám už postavený stan, jsem v vozovkách zabydlený a pořád svítí sluníčko, no a já vám to tady teda ukážu. Tak jo. Není to moc veliké, ale prostě jo, baťoch, tady takhle spacák, ty věci, to ukážu zvenku, tak, jo, takhle, a tady je vlastně okolí taková široká pláň, já jsem přišel z té strany, no a zítra mířím tam směrem. Jsem schovaný ve stanu, že by tu bylo teplo, to říct nemůžu, ale moc tu nefouká. No a jelikož jsem dost na severu, tak se to bude stmívat o dost později, až kolem třeba 9:30 a o 10 bude třeba tma. Si dám něco k jídlu, dám si horký čaj a povalím spát. Takže, dobré ráno, je 6:30 a přežil jsem, že teď se musím jít vychcat ven, vůbec se mi do té kosy nechce. Rychlá snídaně, uvažuju, jak to schovat všechno co nejrychleji a bezbolestně. Prosím, ať je teplej, aspoň vážnej. Yes, teplej akurát. OK. Tak frčím. To celkem rychle, jenom mám zmrzlé nohy, protože mám zmrzlé boty, ale ruce jsou v pohodě. Takže to otáčím a to protože se na mě něco žene, když se podíváte, už to bude vidět a já bych vlastně musel jít tam, takhle jakoby na hřeben, ono to jde tím směrem, no a nevím, vypadá, že začíná sněžit, ale čert vem, prostě příště to vylezu, no, to jsou hory. Ale i
tak to bylo super. Tak jo, uběhl týden, počasí už je nádherné a já mířím zpátky na Glitter Tint. No, je 9 hodin a 7 km do vrcholu, takže parádička, nikdo tu není, je tu naprosto ticho, svítí sluníčko, prostě boží. Tak tady jsem minulý týden skončil, protože z tam se strany se na mě hnala sněhová bouře. No a já teďka polezu tady k směrem na tu skálu a odsud je to asi necelé 3 km na vrcholek a nějakých 800 výškových metrů, jestli si to pamatuju správně. Takže doufám, že tak do 2 hodin bych mohl být na vrchu, bude 11:30. Když tam budu kolem půl druhé, tak to bude ideálka. No. To bylo brutální stoupak. Tak jo, ještě 600 metrů, možná vrcholu.